jiné země, tak by se okamžitě tam prosadil. Pokud ovšem by dokázal navázat na ty výkony, a ono se musí říct, že velkou roli tam hrají skutečně ty trenérky. Ty trenérky bez pochyby, protože to zaštiťuje, že Irina Winner a potom každá ta závodnice má svou osobní trenérku. Ta péče o ty gymnastky je tam opravdu veliká a myslím si, že ta konkurence bude hlavně znát při kvalifikaci na olympijské hry. Budou opravdu mezi sebou bojovat, protože mezi ně mají rozdíl 2 roky, věkový rozdíl. A myslím si, že všechny budou chtít se olympiády zúčastnit a bude velký boj. Melitina Staňutová z Běloruska. Tak tohle se skutečně často nevídá. A my jsme rádi, že vám můžeme nabídnout aspoň část téhle exibice živě. Je pravda, že gymnastky si to užívají, tuhle gala, která je zakončením veškerých těchto velkých závodů. Zvykli si na to a myslím, že